Do zdejší sportovní haly se šlo v neděli 19. října poprvé v letošní sezóně na florbal. Hlavními aktéry zápolení byli dorostenci. Florbalový oddíl Slavoje Tachov tady hostil další ze soutěžních turnajů. Dorostenci hrají druhou ligu dorostenců, je to krajská soutěž a v podstatě to hrajou už několik let po sobě, byť v soutěži třeba starších žáků, potom následně dorostenců, pořád je to v podstatě krajská soutěž. Druhá liga se hraje právě formou turnajů, v jejich pořádání se pravidelně střídají jednotlivé kluby. Dneska tady máme 5 manšaftů, naši kluci hrajou 2 zápasy, což je vždycky, a na druhém turnaji souběžně hraným v jiný hale jsou 4 manšafty, takže vlastně v celé soutěži je 9 týmů. V úvodním utkání nedělního programu mohlo domácí družstvo v podstatě jen překvapit. Čekal ho totiž velmi těžký protivník, a to Baník Sokolov, který měl na střídavý hostování z prvoligových Karlových Varů asi 4 hráče, takže tam to bylo hrozně znát a naši kluci v podstatě na ně neměli v podstatě v ničem. No. Druhý soupeř dne už byl pro mladé Tachovany takzvaně hratelnější. Teďka druhý zápas právě se hraje, takže tam to vypadá, že by to mohlo být lepší. Hrajeme s Rokycany, což vždycky jsou takový vyrovnaný zápasy, tak uvidíme, jak to dopadne. Snad to bude lepší. Lepší to v tomto duelu rozhodně bylo. Na vítězství to ale nakonec bohužel opět nestačilo. Za předvedený výkon a bojovnost však domácí rozhodně zaslouží velkou pochvalu. První zápas to nebylo příliš dobrý, protože nehráli jsme, nenapadali jsme, nahrávali jsme protihráčům a bylo to špatný. Druhý zápas už to bylo lepší, napadali jsme je a trenér celkem chválen, tak já si myslím, že celkově by to mohlo být tak nějak. Ty první zápasy jsou vždycky horší než ty druhý a pak nám trenér řekl, jak to máme hrát a hráli jsme takhle. Nutno podotknout, že dorostenecký tým Tachova tvoří z části chlapci ve věku starších žáků. Obě kategorie by totiž klub v soutěžích neobsadil. Věkový rozdíl je na hřišti samozřejmě znát. My jsme právě uvažovali nad tím, jestli soutěž přihlásit nebo ne. Nakonec trenéři řekli, že jo, že zůstane soutěž, že se to odehraje, takže se snažíme s těma klukama nějakým způsobem trénovat. Trénují společně s muži a odehrají soutěž, ale ambice nějaký na vrchní pozice v tabulce tam zatím asi nejsou. Svoji soutěž začnou v následujícím období hrát také florbalové přípravky klubu. Muži se stejně jako vloni účastní nejvyšší regionální soutěže. No a máme za sebou momentálně 2 turnaje, to znamená 4 zápasy a zatím jsme bohužel pouze 25%. O další body budou muži bojovat na domácí půdě. Turnaj v Tachově se koná v sobotu 1. listopadu. Všichni příznivci florbalu jsou samozřejmě srdečně zváni.